Krásný den v Ponte Reports. Dneska máme tady hosta, vedoucí odboru sociálních služeb města Mostu, paní magistru Naděždu Krupcovou. Hezký den. Dobrý den. Co si pod tím mám vlastně představit? No, to je poměrně široká škála spíš problémů, se kterými se potkávají naši občané, ať už jsou v dospělém věku nebo jsou v dětském věku. Často se třeba mluví o sociálně právní ochraně dětí, ano. To je taky věc, která spadá pod náš odbor. Nebo jsou to osoby se zdravotním handicapem, osoby, které selhávají třeba na trhu práce, na trhu zbyty. Prostě jsou to osoby, které se ocitnou v nějaký nepřízni, lhostejno, jestli je to dítě nebo je to dospělý. Já se znamená úplně hloupě, to znamená, když třeba teď zdražuje energie, někdo se dostane do sociální nouze, nemá peníze na to placení, i vy tohle dokážete jakoby pomoct? To ne? Bohužel nedokážeme. Ne. To mám pocit, že v tuhle dobu, co vy se ptáte, je to asi obtížné pro kde koho. Předpokládám, že to bude spíš nástroj úřadu práce a v tu chvíli my budeme umět poskytovat poradenství, protože dávky na bydlení, se kterými by se to mělo pojit, poskytuje úřad práce. Jasně. A my potom umíme to poradenství, když už je ta dávka na světě. Ano, takže tohle je úplně něco mimo. Našel jsem na webu města Mostu, že existuje jakýsi komunitní plán sociálních služeb a prorodinných aktivit, abych to řekl úplně přesně, tak komunitní plán. Co to je komunitní plán? Znamená to, že plánuje komunita, to znamená, že neplánuje jenom nějaká úzká skupina, třeba úředníci, kteří by si mohli myslet, že všechno vědí. Ano. Měli by k tomu procesu přizvat poskytovatele služeb, neziskovky, chcete-li, ale nemusí to být typická neziskovka, která taky poskytuje třeba v Mostě významné množství služeb, ale měly by to být i uživatelé, ty zejména, moc se nám to nedaří, leta je přizvat k aktivní účasti, ale občasně je potkáme a přizveme ke spolupráci a ti by měli hlavně třeba říkat, jaké služby potřebují, v jaké kvalitě. Takže vy si zvolíte nějaký problém, například třeba mladá rodina s dětmi svým způsobem, jako v uvozovkách, a teď hledáte všechny ty lidi, kteří by k tomu mohli nějak přispět. My čerpáme hodně z analýz. Vlastně základ nebo úplně prvotní je, že získáváte statistická data, ty můžete získávat i třeba z databází anonymizované, z databází těch poskytovatelů, že oni ví, že se setkávají s nějakým problémem, že ten problém je nějak četný a na základě toho potom my vlastně stavíme pro tu významnou skupinu to opatření, které by jakoby bylo šito na míru nebo které by bylo potřebné, užitečné. Inspirujete se třeba i jinými městy? Inspirovali jsme se na začátku. My tady plánujeme od roku 2006. To vlastně bylo takový nemoc známý a hodně jsme se inspirovali Ústím. Ústí nad Labem. Ano. A na jak dlouho takhle ten komunitní plán vzniká? My ho tvoříme na 4 roky. Ano. Sama jsem teda nezkoumala, jestli jsou třeba nějaké obce, které by ho tvořily na kratší. Takže na 4 roky teď máme 4. a rok 2022 budeme tvořit už nový. A platí teda to, že mezi, nechci říkat problémy, ale řekněme si ty věci, které musíte řešit, patří třeba samoživitelky, seniori? Být samoživitelkou, jestli to řeknu dobře, samo o sobě jakoby není problém. Jasně. Tam spíš jde o to, jestli se ocitá ještě v nějaké další situaci, třeba s tím dítětem, že nemají dostatek prostředků, nemá odpovídající práci, nebo prostě musí to být ještě k tomu nějaký problém, který ona opravdu potřebuje řešit a sama ho vnímá pro sebe jako nekomfortní, jako něco, co nezvládne. Vy tam ale máte popsané nějaké komunitní skupiny? Ano. Které potom řešíte. Ano. Jaké ty komunitní skupiny máte? Tak je to skupina seniorů, osob se zdravotním znevýhodněním, pak to jsou osoby, které jsou ohroženy v sociálním vyloučení. My tomu říkáme, jsou to osoby, které třeba jsou ohrožené v bydlení, nebo jsou závislé na, nevím, na alkoholu. Ano. O alkoholu se tedy moc nemluví, alkohol je látka, která je jako pro společnost vnímána poměrně komfortně stále, ale takže jsou závislí.
Ano. A pak to jsou i skupiny poměrně významné, které se zaměřují na volný čas, ano, na prorodinné aktivity. Hmm. Pojďme začít tou skupinou, která se věnuje těm osobám se zdravotním postižením a seniorům. Jak se staví město Most této skupině? Co třeba jim nabízíte, co poskytujete? Tak nutno říct, že město má příspěvkovou organizaci poměrně významnou s velkou šíří služeb, takže Městská správa sociálních služeb, kde vlastně poskytuje službu domov pro seniory, denní stacionář, ale jsou tam i služby třeba pro děti, ale ptal jste se na ty seniory. Ano. Takže to je příspěvková organizace, pak vlastně podporuje, kofinancuje, přispívá finančně i na ty další služby, které už město samo nezřizuje, takže i touto formou, že financuje vlastně služby pro seniory, které poskytují jiné subjekty. Povedlo se vám něco v této skupině, něco za poslední dobu, co byste třeba vyzdvihla, co byste řekla, jo, tohle se nám... No, já jsem zaměřena spíš na to vnitřně, co je potřeba zlepšit, takže... To asi víc mám v hlavě, ale když byste se ptal, tak možná doba covidová. Asi obecně přinesla takové stmelení, takovou tu ochotu jakoby podílet se, zajímat se o druhého, takže hodně to bylo spojené třeba s distribucí ochranných pomůcek. I náš odbor, dejme tomu, pomáhal seniorům, kteří prostě byli v domácím prostředí a potřebovali zajistit léky nebo potraviny. Tak to si myslím, sama za sebe mám jako něco, co fungovalo a co se povedlo. Jste mě navedl na tu otázku, co je teda potřeba zlepšit. Tak stále alfa omega, hovoří se o penězích. Ano. O penězích je zavřená síť v Ústeckém kraji, základní síť. Je to prostě definované množství služeb, které mají garantovány finanční prostředky. Ta je dlouhou dobu zavřená. Kdo v té síti není, nedostane ty prostředky. Takže je to problém spojený s penězi, aby mohly ty služby fungovat, ale nejenom v nějakém objemu, ale i v určité kvalitě. Pak je to možná i nedostatek personálu, protože práce v sociálních službách, ať se to nezdá, je poměrně složitá a ne každý je motivován, ochoten v sociálních službách pracovat. Takže i ten nedostatek personálu. Je to dalším problémem. Další tou skupinou, tou komunitní, jsou osoby a rodiny v krizi a prevence sociálního vyloučení. Ano. Co si po tím mám představit? Tak já jsem to trošku naznačila. Jsou to třeba osoby, které jsou ohroženy ztrátou bydlení. To je velmi často. Patří tam třeba jako poskytovatele, kteří nabízejí službu, jsou azylové domy, domy na půl cesty. To znamená, mohou to být i mladí lidé, kteří opouštějí ústavní zařízení, dětský domov a z nějakého důvodu se nevrací k té původní rodině a potřebují začít znova. A než se jim to podaří, jdou třeba do služby, která se jmenuje domov na půl cesty. Pak to jsou samozřejmě i ty osoby, o kterých jsem hovořila, osoby závislé na omamných a psychotropních látkách. To tady taky máme poměrně významnou společnost, která se jim věnuje. Jsou to prostě lidi, kdy opravdu se dostanou do krize, ať už osobní, anebo celý ten systém rodinný, ve kterém žijí. Myslíte si, že město Most je na tom v té situaci stejně jako každé větší město, nebo je tady nějaký problém, který nás pálí nejvíc? Tak ono se to velmi těžko poměřuje, protože to, co je velký plus a zároveň se s tím pojí to mínus, je to bohatství jakoby ty sítě, nebo to, že my máme to štěstí, že máme poměrně dobrou síť sociálních služeb, který mají svoji tradici, mají svoji zkušenost, umějí pracovat, chtějí pracovat. No a tím, že těch služeb máte víc a čím víc ten problém jakoby širší pokrýváte, tak tím vlastně těch peněz potřebujete paradoxně více i těch pracovníků. Ano. Takže spíš bych to vnímala jako velký plus města Mostu, který pak má ale ty nároky na dofinancování i třeba směrem ke městu. Další tou skupinou jsou volnočasové a prorodinné aktivity. Ano. To neznamená, že suplujete nějaký kulturní odbor města. Ne.
To je něco, čím chcete poskytnout nějakou tu aktivitu pro ty rodiny, jak trávit volný čas. Můžete být konkrétně nějaký třeba organizace se tomu věnují? Mm-hmm. Tak Zálesák, Junák, je tady těch organizací poměrně hodně, Pionýr, ať ho tedy taky jmenuju, tady prostě funguje. Jsou to i mateřská centra, třeba při 15. základní škole, takže středisko volného času bych měla taky samozřejmě zmínit. Tak je to zase poměrně široká škála organizací, které se ne vždycky musí s náma propojit a vstoupit do komunitního plánu, ale tady u těch platí, že mají chuť se s náma spojit, mají chuť s náma sdílet a třeba se podílet na nějakých společných aktivitách. Teď Rodina svítí mostu 4.11. To bude velká akce teď ve čtvrtek vlastně. Můžete jako pochválit občany města Mostu, že se zapojují do těch volnočasových aktivit, nebo by to chtělo ještě víc? Chtělo by to víc. Je otázka, jestli máme třeba dobrou propagaci, co pro to děláme, to samozřejmě vždycky takhle si můžete tu otázku klást, ale určitě bychom byli rádi a zejména ty organizace, které investují tu energii, často to dělají ve svém volném čase, tak určitě by přivítali, kdyby vnímali větší zájem. Vím, že teď bude asi těžká odpověď na otázku, ale líbila se vám poslední době nějaká akce od nějaké této organizace? Mně se líbí všechny jejich akce. Ne na všechny tedy chodím, často se konají na Benediktu a je to právě proto, že je to, může to být i spojeno s vícegeneračním setkáváním, že to neznamená, že přijdou jenom děti, ale že mohou přijít i rodiče nebo prarodiče. Viděla jste třeba v jiném městě nebo i v zahraničí nějaký nápad, který byste chtěla sem do Mostu přinést v této oblasti? Tak to jste mě teď dostal. To ne. Zatím. Za námi je teď říjen, ten je vždycky takový tradiční jako říjen pro neziskovky. Co to je vlastně za akci? Kdo to nezná, co si pod tím má představit? Mm-hmm. V podstatě je to měsíc, kdy se mohou neziskovky prezentovat. Hovořím o neziskovkách, ale jsou to vlastně poskytovatelé těch služeb, ať už sociálních, prorodinných. Mohou se prezentovat, mohou o sobě dávat více vědět. Mají dny otevřených dveří, takže zase případní zájemci je mohou navštívit, mohou se na cokoliv zeptat. Snaží se prostě svoji činnost maximálně prezentovat, ale i se sdružovat a třeba přizvat i občany, aby se některých těch akcí zúčastnili. Jak ten letošní ročník hodnotíte? Řekla bych, že v době covidové je to horší, ano. Že to má určité dopady na to setkávání, na to sdílení. Ale třeba když bych ho zhodnotila včerejší akci, což bylo ukončení celé kampaně, tak mi přišlo, že to bylo velmi podařené a že jsem vnímala takovou dobrou energii z toho setkání lidí, kteří vlastně jsou na jedné lodi a mají stejný zájem. A díváte se, když se díváte zpětně, vidíte spíš úbytek nebo že ty organizace přibývají? Jakoby? Řekla bych, že přibývají. Že do komunitního plánu jako partneři, řekla bych, že spíš přibývají. Ale samozřejmě je to přirozené, tak jak život je, takže některé třeba ukončí spolupráci nebo vyhodnotí, není jich mnoho, nebo vyhodnotí, že to pro ně nemá žádný přínos a mezi tím přistoupí jiný. Je to vlastně jakýsi živej organismus. My tady hovoříme o spoustu skvělých akcí, o tom, jak pomáháte a teď si někdo, kdo třeba na to teď kouká, řekne, ale kde to všechno zjistím? Tak co doporučíte třeba Mostečákovi, aby sledoval, aby se všechno dozvěděl? No, tak zase jste mi nasadil brouka do hlavy, ale protože mi tam hned jde otázka, děláte pro to dost? Tak hodně se prezentujeme na Facebooku, na webových stránkách. Vlastně i tato akce, o které jsme hovořili, má vlastně přinést tu povědomost o tom, jaké služby tady jsou a k čemu mohou být dobré. Tak předpokládám, doufám, že využívám
využíváme všechny možnosti, tak aby jsme ty občany přizvali, ale toť otázka. Ano, ano, takže sledovat Facebook města Mostu, ano, to bude ano, asi to ano, nejrychlejší. Ano. Já se vás na závěr zeptám jako mostecké patriotky, na co jste pyšná v našem městě? Tak na spoustu věcí, to je poměrně složité jako asi vyjádřit, ale třeba i na to, že tady žijí lidé, kteří umějí sdílet to, o čem celou dobu mluvíme, že se dokážou spolu potkat a něco spolu dělat, a to určitě ne jenom v oblasti sociálních služeb, to si myslím, že je i v jiných oborech, akorát taky třeba o sobě málo dají a dávají vědět. No a pak to jsou takové věci, které tady vznikají pro naší radost, ale i proto, aby přizvali třeba lidi z okolních měst, jako teď je Jezero, Matilda, prostě tady je takových věcí, které vznikly a vznikají poměrně hodně. Já vám děkuji za příjemný rozhovor, ať se vám daří. Děkuji moc. Hostem v Ponte Reports byla Nadežda Krupcová, vedoucí odboru sociálních služeb města Mostu.